V tomhle videu ochutnáme čokoládu, čokoládu, bobky, čokoládu a budeme hledat krůtu v sendviči. No, jak teďka dost často courám po těch krámech, abych nacházel nějaký ty nový věci k ochutnání, nějaký ty chálky, tyhle ty věci. No, tak samozřejmě jsem začal pozorovat, že existují vlastně takový ty alternativy vůči těm, já nevím, originálním značkám. Většinou ty supermarkety to mají jako nějakou svoji privátní značku. Třeba Lidl má Pilos na ty své salámy a takovýhle věci. No, ale v tomhle videu se chci zaměřit na sladký svačinky. Převážně jsem teda vzal něco, co jsem potkal v Tesku, a jestli vás tohle bude zajímat a bavit, to klidně můžu otestovat nějaký další věci. Klidně mi napište do komentářů, co za vás je dobrý nebo není dobrý. Nebo můžete říct, že třeba nějaká levnější alternativa je lepší než ten originál. Každopádně teďka v úvodu se podíváme na Tesco Nutty Nougat, což je taková alternativa vůči Snickers. Tesco Nutty Nougat stojí 16,90 a Snickers jsem viděl za 21,90. Koukal jsem na složení a Tesco má oproti Snickers i větší podíl arašídu. Tesco má teda 24% a Snickers 22%. A jejich hmotnost je totožná 50 gramů. Vidíme, že je tam rozdílnost trošku v té polevě, že na tom Snickers je to taky jako urovnaný. A přitom ten Tesco je takový, jak kdyby to tam prostě někdo mrsknul někam do polevy a čau. No ale myslím si, že u těchto věcí je zrovna asi jedno, jak to vypadá, spíš asi jak to chutná. Ale popravdě, když jsem to rozkrojil, tak jsem žádný zásadní extra rozdíl teda nepozoroval. Řekl bych, že to vypadá skoro jako identicky. Hned při kousnutí mi přišlo, že Tesco má mnohem měkčí ty ořechy uvnitř. Ty ve Snickers jsou takový jako tvrdší a více cítíte, když to koušete. Moje první dojmy byly takový, že mi to přišlo i mnohem méně sladší než Snickers. A je to takový spíš jako víc karamelový než arašídový. I když to teda paradoxně má o 2% arašídu v sobě víc, tak víc arašídový chuťově mi přijde jako Snickers. A zase, hele, nemusí tady vyhrát Snickers, nemusíte vyhrát ani Tesco, ale jestli ti třeba víc vyhovuje, aby to bylo karamelový, tak určitě zkus tu Tesco verzi. A jestli máš zase radši arašídový, tak šup zpátky do Snickers. A ten rozdíl je tam něco kolem 5 korun. V dalším souboji se podíváme na Twix alternativu z Teska. Jmenuje se to Crunchy Caramel a cenový rozdíl je tady zase nějakých 5 korun. Tesco stojí 16,90 a Twix 21,90. A tak jako v předchozím souboji, tak i hmotnost je tady stejná, a to rovných 50 gramů. Tak a jdeme na rozbalovačku. Twixy, všichni známe, jak vypadají. No, akorát to Tesco, co jsem koupil, tak bylo trošku jako nabouraný. Ale to nám nebude schazovat jeho hodnocení, to prostě mohl někdo rozdrtit v regálu. Každopádně je zajímavý, že když si to porovnáme hned vedle sebe, tak ta Tesco verze mi přijde taková jako mnohem macatější. A přitom váhu to má stejnou a na dílku je to taky stejně dlouhý. No a ze spoda to vypadá takhle. Popravdě by mě zajímalo, jestli jste vůbec na Twixku někdy v životě koukali, jak vypadá ze spoda. Je tam takovýhle vzor, jak kdyby se potom projela nějaká pneumatika. No, hned na první pohled mi přijde, že v té Tesco verzi toho Twixu je takový macatější ten piškot, nebo taková ta sušenka. Každopádně, když jsem do toho kousnul, ochutnal jsem, tak jsem byl docela překvapený, protože vám řeknu jednu věc, a to, že v oboje chutná úplně stejně. Hele, nebo aspoň já to takhle cítím. Zajímalo mě, jestli tady ta situace může nastat, protože jsem čekal, že buď to něco bude lepší nebo horší, ale identickou chuť jsem nečekal. A já osobně tady vůbec nepozoruju rozdíl. Nebo rozdíl tady je akorát v ceně. Takže jestli chcete ušetřit, tak si klidně kupte tu Tesco, vyjde to na stejno. Myslím si, že v tomhle souboji je pro mě vítěz jasný. No a teď se spolu potká Mr. Choc Bellona a Kinder Bueno. Ta Bellona, to je hrozný název. Každopádně potkal jsem to v Lidlu a popravdě jsem si nevyfotil, kolik to stálo, ale myslím, že to bylo nějak 15-16 korun. No a Bueno jsem měl za 25,90, což mi přijde, že je docela divoká cena, určitě jde koupit levnějc. A Bellona má krásných 46 gramů a Bueno má 43. Bueno asi není potřeba představovat, to myslím si, že měl úplně každý. A tady máme Bellonu. A i tady je krásně vidět na kameře, že Bellona je mnohem větší než Bueno. Počet kousků tam je stejný, akorát je to prostě celkově taký mohutnější. Ale zase mi teda přijde, že na Bueno je teda asi víc polevy. Ta Bellona byla taková jako hrubší, ne tak krémová jako to Bueno. Nebylo to tolik sladký jako Bueno a ta chuť toho lískovo-oříškového krému byla mnohem blíž jako reálný chuti lískového oříšku. A byla i tady docela rozdílnost v té sušence. Ta sušenka v té Belloně mi přišla taková, jak bych řekl, jako lacinější, nebo spíš jako mnohem obyčejnější. Hele, i přes ten velký cenový rozdíl bych i tak zase šel zpátky do toho Buena. To je taková klasika pro mě už. A teď se spolu mrkneme na Milk Chocs versus Choco Bons. Milk Chocs jsem potkal v Penny Marketu za 75 korun, 200 gramů. Já popravdě ani nevím, jestli Milk Chocs je jako privátní značka Penny Marketu, to klidně napište, jestli jo nebo ne, nebo jestli to jako prodávají ještě jinde. No každopádně hned nad tím ještě měli Choco Bons a to je 125 gramů za 84,90. Takže ano, jsou dražší a menší. No jak vidíte, tak ten obal to má k sobě jako docela dost podobný. Prostě nějaký bílej střed,
s nápisem a okraje červený, takový camcoury. A když to z toho obalu vyndám, tak ono je to navzájem si podobný i bez toho. Prostě takový dva hnědý bobky. Ten krém Chocobons mi vizuálně přijde takový jako mnohem světlejší, ten v tom milkshoku je takový dožlut, ale tyhle ty dvě věci jinak musím říct, že byly totálně rozdílný chuťově. Ten milkshocks není tak chuťově výrazný, je to takový sypkej krém vevnitř, jak kdyby to bylo takový jako sušený mlíko. A ta čokoláda mi trošku připomínala takovou tu klasickou čokoládu, jak máte ty adventní kalendáře, co si z toho vyloupáváte. Za mě teda furt vyhrává asi klasika Chocobons. Ale určitě říkám jednu věc, že každý mu chutná něco jiného a třeba tohle vám bude chutnat daleko víc. To je úplně v pohodě, to je normální. Prostě 100 lidí z toho chutí, jak se říká. No ale jak jste si asi všimli, tak jsem vzal ještě Chocobons s bílou čokoládou. Já jsem je totiž popravdě nikdy neměl a rovnou jsem si řekl, hele, tak je ochutnám. A jako tohle to už na mě bylo teda až moc sladký. Ta bílá čokoláda je prostě daleko sladší než mléčná, takže jako jsem tam cítil převážně tu bílou čokoládu, než vůbec ten krém, co je uvnitř. Takže za mě to ta bílá čokoláda dost potlačuje. Takže i v tomhletom souboji vyhrává klasický Chocobons. Hnědý. Ale a teď bacha, jo, jelikož já si čtu vaše komentáře, jo, fakt si je čtu, akorát není v mých silách jako reagovat úplně na všechny. Každopádně, co chci říct, že někdo mi tam psal, ať zkusím nový sendviče v Lidlu, jsou tam nějaký speciální proteinový, no a mají tam krůtí a mozzarellu. No a ještě je tam měli v akcičce z nějakých 60 korun na 42,90, no tak si říkám, hele, tak to ochutnám. A čapnul jsem teda ten krůtí. Jo, kdybyste se divili, proč jsem zrovna vzal tohle hnusnýho, tak zrovna tenhle hnusný měl teda tu nejdelší spotřebu, protože já jsem na to vůbec neměl chuť, se potřeboval nějakýho, který mi vydrží v delednici pár dnů. Takže já zohledním to, že jsem si zrovna vzal toho nejprasečtějšího sendvičáka, co jsem tam potkal. Takže zrovna za tohle body nebudeme strhávat, i když vlastně já žádný body ani nedávám, tak to je jedno. Nutri-score B. No a kdyby vás zajímalo ještě těch pár věd, co je tady napsáno, tak si to můžete přečíst. Musím říct, že podle toho vizuálu, jak to vypadá, je to taky jako hezký, pestrý, barevný. Podíváme se teda do obou těch sendvičů, no a v tom prvním jako mám trošičku problém tu krůtu v tom maglajzu najít. Ale našel jsem tady nějaký kousek. Jestli vidíte, když se pořádně podíváte, tak tam jsou. No a ten druhý sendvič je teda na tom mnohem líp. Myslím si, že některé ty plátky, které měly jít i do tamtoho sendviče, tak skončily v tomhle tom druhém. Ale jo, já si tu výrobu představuju, takže prostě máte ten velký plátek, ty se tam jako naháže a pak se to přepůlí a zrovna prostě větší část toho masa byla v téhle druhé půlce, když se to krájelo. A takže dobrý, nejste ničím ochuzený, stejnou gramáž jste asi dostali, akorát prostě víc toho masa byla v té druhé části sendviče. A teď k té chuti. No hele, co je tam výrazný, když do toho kousnete, tak cítíte fazole, žerve a ten chleba. Krůtu jako ani moc ne. A to teď mluvím i o té druhé macatější části, kde bylo té krůty mnohem víc. Ona ta krůta je taková nevýrazná, no. Ale tím neříkám, že to není dobrý. Ten chleba, on je takový žitný se slunečnicovými semínkama, takže mě to třeba chutná daleko víc, protože já moc mám rád ty toustákový nebo ty sendvičový klasický chleby, které jsou na mě takový strašně nasládlý. Tohle mi chutná víc a navíc mám i rád jako žitný chleba. Já si přiznám, že sendviče moc nejím, že když už do sebe potřebuji poslat nějakou rychlou chálku, nějakou takovou rychlou věc, tak spíš si beru taky ty wrapy. Takže tohle ten sendvič mám asi po dvou letech možná, třeba, nevím. Ale dobrý, teďka už aspoň vím, že když v Lidlu nebudu mít wrapy nebo něco takového, tak můžu čapnout i tohohle proteináka, že je docela v pohodě. A jak jsem ještě říkal, Nutri-score B, to je dobré. Ježiš, dneska mi to jde, ty vole, hodně dobře, koukám.